Dobrý den. Já to taky nebudu protahovat a předám slovo aktivistům. Já jsem se moc nenachystala dneska, protože jsem zjistila, že všichni jsou upovídaní a že by byla strašná škoda, když jejich takový obrovský počet je nějakým způsobem zdržovat. Předpokládám, že vlastně je znáte, ať už z toho, co se o nich psalo, když se zvalo na dnešní besedu, anebo z normálního vegansko-aktivistického života. Pokud ne, tak si vygooglete. Aby se nemuseli dlouze představovat, tak možná jako lehoučce nahoďte, co vlastně děláte. To portfolio těch aktivit je obrovské, každá z těch organizací, které tady zastupují naši hosté, tak toho má jako hodně. Pak řekneme, čím je speciální Eliška. Ne, Eliška se tváří. A rovnou možná jako dodejte, co jste zjistili za ty roky, protože většina z vás jste letití aktivisti, že na lidi platí. To nás jako zajímá, co vy máte pocit, že vám funguje. Honzo. Tak dobrý den, já teda první řadě děkuji za pozvání a děkuji ještě organizátorům téhle akce za její zorganizování, protože si umím představit, co s tím je za obrovské množství práce. A díky všem, co jste přišli a co se o tohle témata zajímáte, protože také zvířatům je něco, co je z mýho pohledu strašně důležitý. A tohle je jakoby v počátcích, nebo ta příčina toho mého v uvozovkách aktivismu, když já třeba tohle slovo úplně jako nemusím, protože je takový v dnešní době lehce pejorativní, ale budiš. Takže já třeba se tímhle zabývám cirka nějakých 30 let, v podstatě když jsem přestal jíst maso, tak v ten moment mi bylo jasný, že chci zároveň pomoct nějakým způsobem měnit to, jak se lidi na zvířata dívají, že zvířata nejsou nějaká surovina nebo nejsou prostě maso, ale jsou to živé bytosti. A vlastně celá ta moje dráha vlastně směřuje tady k tomu. Takže z mýho hlediska, co nejvíc funguje, tak je v podstatě to, co jakoby děláme v Vegan Fighteru. To znamená pozitivní inspirace, ať už přes sport nebo přes nějaké sportovní úspěchy, které prostě jsou podle mě naprosto nevyvratitelný argument pro to, aby když vám někdo řekne, že prostě veganská strava je sice fajn, jako je to hezký, ale bude vám chybět to a to a to, ale když pak se mnou ten člověk potká v ringu, tak většinou mu tady ty argumenty dojdou. Takže myslím si, že tady tenhle argument těch sportovních výsledků je hodně, hodně relevantní a hodně se na to dá slyšet. A co se pak nám projevuje jako dobře, tak je inspirace dalším lidem ve smyslu třeba akcí. My děláme v Praze veggie náplavku, kam chodí nějakých 10-12 tisíc lidí. A jakoby jdeme tou cestou prostě ty pozitivní inspirace. Ne jakoby někoho šokovat, ne někomu ukazovat, jak je to strašný prostě to, co se děje zvířatům, i když je to samozřejmě součást toho a třeba pro mě je to jako hlavní motivace, ale ukazovat to, že prostě veganství nebo veganský životní styl, který respektuje zvířata, je pozitivní, že to je něco, co nám může přinést spoustu prostě dobrých věcí, fyzickou kondici, zdraví, dobrý pocit z toho, že prostě neubližují zvířatům. A i to, že prostě jak veganská strava je chutná, zdravá, tak tohle se snažíme třeba na veggie náplavce ukázat a je to takový to, co nám nejvíc funguje. Tak předám slovo dál asi. Tak, krásný den. Já jsem teda Eliška Salingera a taky bych chtěla poděkovat za pozvání, i protože jsem tady taková trochu speciální mezi zástupci organizací. Já jsem takový zástupce tichého akademického aktivismu. Někteří z vás mě možná někdy viděli na nějakých přednáškách, ale poslední dva roky, co já dělám, tak spíš než přednášky pro veřejnost, že ty aktivity směřují dovnitř profesionální komunity a dělám veganský výzkum. Sama studuju medicínu, letos bych měla skončit, pokud veganský Bůh dá a já projdu ty státnice konečně, ale jinak hlavně teda máme svůj veganský výzkum na českých veganech, kam mimochodem pořád nabíráme veganské dobrovolníky, kdyby měl někdo zájem, tak si mě pak můžete chytit, řeknu vám ráda víc. Zároveň se nám podařilo teďka v lednu husarský kousek, který jsem dovezla ze stáže v Německu, a to je to, že jsme propojili 14 výzkumných skupin z 10 evropských zemí, abychom spojili výzkumné síly a produkovali veganské výzkumy, včetně mezinárodních dat a dat třeba na dětech a těhotných. A zároveň se nám od teďka, tak jako ještě napůl neoficiálně, podařilo spustit na Vinohradech vegan ambulanci pro děti. Takže pokud jsou tady rodiče, tak už se taky můžete ke mně hlásit a nějak to pořešíme. Takže tak a zároveň jsem teda aktivní i na fakultě, měla bych tam učit a aktuálně třeba diskutuju možnost otevření volitelného předmětu pro nutriční terapeuty a mediky právě zaměřeného na veganskou stravu. Takže spíš než navenek, já komunikuju hodně dovnitř a pracuju na tom. Takže
nejsem zástupce žádné organizace teďka, byť třeba spolupracuji s Českou veganskou společností občas, ale jsem trošičku jako bokem i proto, abych mohla dělat to, co jako dělám. Takže asi přidám už dál. Já jsem Alexandra Matásková, taky mě říkají Saša, máte to v tom Google, můžete si to vygooglit. Jsem organizátorka Anonymous for the Voiceless pro Brno, to znamená jednu z poboček celosvětového hnutí Anonymous for the Voiceless, což je dneska organizace, která čítá vlastně už tisícovky dobrovolníků. Vznikla v roce 2016 v Austrálii a vlastně od té doby jsme realizovali asi 10 tisíc eventu a ten náš event spočívá v Cube of Truth, jako kostce pravdy, což je taková pouliční street aktivistická záležitost, kdy stojíme vlastně v takových čtvercový formaci v černém oblečení s maskama Anonymous na obličeji a ukazujeme na notebookích a tabletech záběry z velkochovu a z dalších míst, kde dochází ke zneužívání zvířat. A co bych tak ještě řekla k tomu? Založila jsem naší pobočku minulý rok, v roce 2018. Dneska už máme přes 100 členů, členek. Pokud máte zájem a do naší aktivistické skupiny byste se chtěli přidat, tak jste vítaný. Vítáme všechny lidi bez rozdílu toho, co jedí, čím se stravují. S tím, že pokud chcete mluvit s kolemjdoucíma, tak požadujeme, abyste byli vegani a veganky. Protože když hlavní message Anonymous for the Voiceless je totální osvobození zvířat, který se snažíme prosadit taky skrze propagaci veganství. Takže naše message je úplně jasná, je to veganství a pokud už vegani, veganky jste, tak se přidejte k nám a pojďme zveganizovat celý svět. No a co se nám osvědčilo? Osvědčuje se nám to, že děláme vlastně aktivitu, která přitahuje pozornost a my to nikomu jako necpeme. Stojíme na náměstí a pokud se k nám jako někdo přidá, chce se dívat na ty záběry, tak vlastně ho oslovujeme až potom, co se na to dívá. To znamená, že my mu jako aktivně nic necpeme a pokud už ten zájem má a zastaví se, tak s ním zapředeme rozhovor a základně cílíme na to, aby jsme se propojili na základě emocí, takže se snažíme předat nějaký veganský příběh, konkrétně to, co třeba ten člověk vidí na těch záběrech. To znamená, popisujeme konkrétní příběh toho jednotlivýho, buď to kuřete třeba ve vaječním průmyslu, krávy, v mléčným, jo, no můžete si tam dosadit cokoliv, jsou tam záběry z rybolovů velkých, z kožešinových farm, které sice už u nás loni skončily svou jako existenci, ale fungují po celém světě dál. No asi cílíme na to, aby jsme vlastně pozitivně podpořili ty lidi v tom, že i když třeba se nerozhodnou na místě, že chcou přejít na veganství, tak ale aby do budoucna prostě odcházeli s pocitem, že potkali někoho, kdo jim předal prostě message způsobem, který je pro ně přijatelný, aby si vlastně ty z vás, kteří jste tady byli minulý týden, minulý víkend na té besedě o Lindy Maručákové z Vegan Fighteru, tak ona právě mluvila o těch obranách, které vlastně nám zabraňujou, aby jsme přijímali vlastně to veganství, protože máme různý prostě bloky, tak my se snažíme ty bloky právě obcházet tím, že působíme jako pozitivně a snažíme se propojit na základě těch emocí. Tak tolik asi na úvod. Takže čau, já se jmenuji Jakub Macia, jsem z kolektivu Pro zvířata, tam už dělám teďka, nebo dělám v podstatě dobrovolničím, nebo dobrovolničím jsem člen, ale dělám tam 5 let. A co dělá KPZ-ko? KPZ-ko dělá teďka aktuálně, ty stěžení aktivity jsou veganské ochutnávky pouliční, kde taky v podstatě komunikujeme s lidma, je tam jídlo, letáčky, nikdo tam neodchází opravdu, takže by si vzal jídlo a nebylo tam nic víc. Jo? Je tam komunikace a myslím, že to má smysl. Dál je třeba tato akce, Veganfest KPZ-ko dělá. Já mám třeba ještě na starosti projekt Nedělejme rozdíly, to jsou takový ty banery, proč jiný zvířata milujeme, druhá jíme. A často reagujeme na nějaké společenské události demonstracema a happeningama. Jo, teď třeba naposledy byla, jak byly v listopadu nebo v prosinci, teď nejsem jistý, byly ty proticirkusové demonstrace, tak my jsme to dělali tady v Brně a těch demonstrací bylo v minulosti víc. Občas děláme ještě veganský společenský večeře a to je asi z první otázky všechno a jak se ta lajitka, co si myslím, že je nejideálnější způsob, tak to já osobně nevím, ale mě třeba osobně poslední dobou nejvíc sedí spíš to pozitivní, to, co má trošku, to, co říkal i Honza, taková ta inspirace, jo, že na těch, já to vidím třeba na těch ochutnávkách, kdy já jsem třeba, když jsem přišel do KPZ, tak jsem promítal i pozemšťany a tak, což je potřeba, je, ale přijde mi, že ty lidi jsou taky víc otevřený, když jsou tam nějaké ty ochutnávky, když
nejsou tak nastraní, když to takhle řeknu. No. Dá se s nima víc bavit, jsou víc otevření. Takže tohle z mýho úhlu pohledu je to takovej ten, to mě sedí nejvíc, ale neříkám, že to ostatně by nebylo potřeba. Tak, ahoj, já jsem Tereza Vandrovcová, omlouvám se za svůj hlas, celou noc jsem dneska prosmrkala, takže můj výkon nebude úplně nejlepší. Samozřejmě člověk, když je vegan, tak je třeba nemocný jednou za rok, ale samozřejmě zrovna, když je vegan fest. Vždycky. No, jsem členem organizace Otevři oči, v jejím rámci dělám hlavně webové stránky soucitně.cz a aplikaci. Kromě soucitně Otevři oči dělá, například teďka chystáme filmový festival na konci března v Praze. Taky začneme dělat ochutnávky v Globusu, domluvili jsme se s hypermarketem Globus, že tam můžeme mít ochutnávky, stejně jako to děje třeba už v Olomouci, a myslím, že to je skvělá věc, která by se mohla rozvíjet i v dalších městech, kde Globus mají, protože jsou tomu otevření. Taky děláme pouliční ochutnávky a nabízíme lidem brýle s virtuální realitou, že si můžou lidi vyzkoušet, jaký to je být třeba na jatkách nebo v těch chovech. Taky máme kampaň Bílé minus, což je vlastně osvětová kampaň o mléčném průmyslu, kdy se snažíme do veřejného prostoru dostat tyhle málo známé informace, jako že třeba kráva musí mít tele, aby měla mlíko a tak dále. Před Vánoci vždycky děláváme kampaně týkající se zabíjení kaprů, máme web Vánoce bez násilí, teďka chystáme spolupráci třeba i s kolektivem pro zvířata a uvítáme určitě nápady, jak tu kampaň vést, protože už máme nějaké věci, máme ochutnávky, koledy, do médií se snažíme protlačit, ale tak jako furt se snažíme přijít na něco nového, takže uvítáme nové nápady. Letos poprvé budeme pořádat The Official Animal Rights March. Do téhle doby jsme dělali Veggie Parade a rozhodli jsme se, že se přidáme k tomu globálnímu hnutí a uspořádáme ten Animal Rights March, který se bude konat vlastně ve stejnou dobu v mnoha městech po celém světě. Také děláme Světový den hospodářských zvířat, stejně jako spousta dalších kolektivů po celé republice. Vydáváme a distribuujeme materiály, to znamená jako taky ty letáčky s recepty a s realitou živočišního průmyslu, ekologie a tak dále, takže si kdokoliv od nás může objednat a za dobrovolný příspěvek na poštovné prostě posíláme do celé České i Slovenské republiky. Teďka jsme také začali dělat workshopy efektivní komunikace pro aktivisty, aby jsme společně trénovali, jak nejlépe, nejpříjemněji komunikovat s lidmi. A Ještě bych řekla jeden projekt, který mu teďka rozjíždíme za Českou veganskou společnost. Rozjíždíme projekt Vegan Buddies, což by měla být síť dobrovolníků po celé republice, kteří by pomáhali lidem nebo zájemcům o veganství, prostě veganům, chtěganům, prostě začínajícím. A kromě těch věcí, co děláme my, tak ještě bych řekla, že se zapojuje samozřejmě i do akcí jiných organizací, například se účastním Cube of Truth, Safe Vigilů, a třeba Kruhu pro planetu, což je taky nová věc. A kromě toho ještě učím Animal Studies na několika vysokých školách a téma vlastně práv zvířat nebo veganství občas protlačím i třeba do přednášek o sociologii. Tak to je tak všechno. Tak já vlastně, když jsem s váma mluvila předem, tak jsem na rozdíl od loňské besedy, jestli jste někdo zaznamenal, byl jste tu loni, nebo se nahrávala, kdy byli lidé jako velmi rozdílných přístupů. Ve skutečnosti, pokud jste měli pocit, že byli jako drsní, tak to vůbec nebyli. To oni byli tady úplně zlatíčka proti tomu, jak normálně vystupují. Tak letos jsem měla pocit, že vlastně si budou všichni docela dobře rozumět, naši aktivisté, že mají takový podobný přístup. A neustále těmi telefony zaznívalo to slovo jako pozitivní přístup, jít na lidi pozitivním přístupem a já jsem až měla jako pocit, že se mi chce jako požádat taky o něco negativního, aby se to vybalancovalo. Ale vlastně jsem se chtěla zeptat na tu taktiku, kdy teda na lidi jste zjistili, že platí ty benefity, jim předvádět zdravotní benefity, anebo jako ekologický, anebo ochutnávky neustále zaznívají. Ochutnávky, zjistili jste, že to funguje dobře. To znamená, že já mám pocit, že jako ta myšlenka veganská, ta etika už je v podstatě jako radikální přístup a radši o tom nebudeme mluvit, aby jsme náhodou si někoho nerozházeli. To jsem dostala špatně, ten pocit, nebo? No, já za mě bych řekl, že ono je to do určitý míry kombinace, protože
Já se třeba normálně zabývám marketingem, dělám vlastně v reklamní agentuře a vždycky je strašně důležité si definovat cílovou skupinu. Jako ten pozitivní přístup, ten, který třeba razíme my, je opravdu na ten mainstream. A my jsme se prostě rozhodli oslovit našimi akcemi prostě co nejvíc lidí. Jako, takže na náplavce prostě opravdu nebude nikdy nějaké zabíjení zvířat, prostě přímý přenos prostě z jatek nebo něco takového. Když třeba virtuální realitu tam dáváme taky. Ale pak samozřejmě jsou i akce, nebo má i smysl prostě třeba na nějakou jinou cílovou skupinu, která je třeba na mladší lidi, třeba takový nižší věk, prostě ty lidi snesou víc, když to tak řeknu. Já třeba jsem se osobně dostal k vegetariánství nebo k veganství později v podstatě taky přes, ne ani tak ty pozitiva, jako paradoxně přes prostě to, že jsem si uvědomil, jak opravdu je to hrozný prostě na těch jatkách a ve volkochovech, takže na mě třeba osobně zafungoval naopak jako ta drsná realita. Jo? Takže, a věřím tomu, že jsou i lidi, speciálně třeba v tom věku mezi těma třeba 15-20 lety, na které prostě tohle může zapůsobit. Je otázka potom, jak dlouho jim to vydrží, protože já třeba z těch, dejme tomu, 30 let, co se v tomhle tom pohybuju, tak prostě hrozně moc lidí bohužel prostě z toho odešlo a ne ani tak jako kvůli tomu, že by jim prostě něco chybělo nebo že by prostě tam bylo nějaké negativní dopady, ale prostě spíš z toho důvodu, z toho sociálního tlaku kolem. Jo, protože je prostě strašně těžký být v té realitě, kde prostě jste tam s tím pocitem, nebo takhle, pro mě není jakoby nosný dlouhodobě, jenom ten pocit té negativity, že já si prostě řeknu, tyjo, těm zvířatům se fakt dějou hrozný věci a prostě já se na tom nechci podílet, ale vlastně je to takové ten útrpné veganství, nebo já bych to nazval, jo. To je prostě strašně těžký s tímhle vydržet jako dlouhý roky, notabene, když prostě tady máte milion svodů neustále, prostě chodíte kolem, jak se říká, prostě vegani nám pořád něco cpou, jo, tak se stačí tady projít po Vaňkovce, kolik tady uvidíte veganských letáků, včetně Veganfestu, oproti tomu, kolik tady bude masově lidských reklám nebo prostě prodejen s masem, takže to, tady ten tlak je jako strašně silný. A právě proto si myslím, že je tam strašně důležité, aby kromě téhle v podstatě negativní motivace tam byla i ta pozitivní. Takže pro mě z toho tady tahle zkušenost, protože tohle vás v tom udrží prostě dlouhý roky, to, že vlastně vám to dává i nějaký smysl pro vás, pro planetu, prostě pro zvířata, ale jako pozitivní. Já bych určitě chtěla zdůraznit tu cílovou skupinu a v podstatě i trošičku to, že jako nikoho nenaštvat. Jo. Já říkám, moje situace je trochu specifická tím, že se cílím spíš na tu vědeckou komunitu a profesionální komunitu teďka. Tak ta komunikace tam prostě probíhá jinak. Zaprvé si opravdu nesmíte nikoho naštvat moc, protože když si v rámci České republiky nebo klidně i Československa naštvete člověka na špatném místě, tak váš výzkum taky mohl skončit. A zejména pro mě jako studentku ta situace nikdy není úplně jednoduchá a jsem ráda, že jsem měla štěstí potkat lidi, které to zaujalo a kteří už mají ty pozice, ze kterých mi můžou pomoct dělat to, co chci dělat a podporují mě v tom, i když sami nejsou vegani. A člověk musí prostě si dávat pořád, protože je to taková titěrná mravenčí práce, protože musíte vážit slova hodně, když komunikujete s lékaři nebo s vědci a snažíte se přesvědčit, aby vám dovolili něco dělat nebo aby s vámi spolupracovali nebo aby se vůbec otevřeli té myšlence. Či to je třeba věc, na kterou já jsem hodně často narážela ze začátku, a občas se to ještě stává, že odborná komunita, když se řekne vegan, tak si velmi často právě představí nějakého toho aktivistů v negativním slova smyslu, bohužel, který na ně bude křičet něco o tom, že jsme bíložravci a oni jsou vrahové. A první krok, co já musím udělat, nebo s čím já se často potýkám, že musím rozbouřit tuhletu bariéru, musím jim ukázat, že jako nebudu na ně křičet, že nejsem jako taková, že vlastně si ve spoustě ohledech odborně rozumíme, i když si toho nejsme třeba vědomi. A spíš se je snažit jako přesvědčit o tom, že ten cíl není jako všechny veganizovat, byť to je už, mě bych se to samozřejmě líbilo, ale není to v současné době reálné, ale spíš usnadnit to, aby nebránili těm lidem, kteří se rozhodli, že touto cestou chtějí jít, a spíš, aby jsme si sedli a vymysleli, jak to teda udělat, aby všichni byli zdraví a spokojení a šťastní. No. Takže je to trošku jiný, je to jiný, než když komunikujete na veřejnosti, je to samozřejmě jinak, když dělám přednášky, ale je to takhle a není to tak moc vlastně o těch argumentech pro veganství, my se nehádáme o tom, jestli to je eticky správně nebo špatně, to je v podstatě jako v rámci toho, co já dělám jedno, nehádáme se ani o environmentálních dopadech nebo trošku o zdraví, ale o zdraví spíše z toho limitu, že se jim snažím ukazovat, že to prostě jde a že ta cesta by měla být jako najít
jak to jde nejlíp a co těm pacientům doporučit a jak s nima komunikovat a jak jim pomoct v tom, aby byli prostě zdraví. A aby se otevřel vůbec ty myšlence, jakoby, že to jde. A musím říct, že se mi to zatím teda jako docela daří, ať už tím výzkumem, který se nám rozjíždí, tak tím, že jsem třeba teďka pozvaná i na odbornou konferenci, tam vlastně o tom mluvit už jako studentka a nějak jako navazovat tu komunikaci, aby ty české instituce se vůbec otevřely tomuhle tomu přístupu. Tak za nás, já bych určitě chtěla říct, že jako ten přístup náš je hlavně jako založený na tom, aby jsme působili už tím, že tam jsme v tom prostoru. Primárně se zaměřujeme na lidi, kteří se u nás zastaví, kteří už o to jako projevili zájem, nestrácíme čas s lidma, který prochází kolem a nic jim to neříká, nebo prostě v tu chvíli nemají čas se tomu věnovat. Zaměřujeme se na ty, kteří už jsou vlastně nalomení, už vlastně k tomu chtějí něco, nějak se k tomu vážou, mají nějaké emoce s tím spojený. No a ta radikalita mě napadá pro nějaký jako mainstreamový jako populace v České republice. Pro takovou populaci jsme my velmi radikální tím, že stojíme na náměstích a ukazujeme prostě pozadí průmyslu, který zneužívá zvířata, tak prostě jsme extrémně radikální. Ale vždycky záleží na úhlu pohledu, takže když se na to člověk zase podívá z úhlu pohledu lidí, kteří prostě dnes, nebo každý, prostě spoustu dní v roce odnášejí zvířata z velkochovů, nebo kteří svýma vlastníma tělama zabraňujou převážení zvířat na jatkách, nebo kteří brání velkému rybolovu ve světových mořích, tak v tom směru my jsme extrémně mainstreamek. My jsme jako úplně běžní, my jenom stojíme na náměstí a ukazujeme nějaké věci na notebookích a když je nám velká zima, tak si jdeme potom sednout do hospody. Takže jako, myslím, že my jsme v podstatě mainstream, ale samozřejmě z toho pohledu té většinové společnosti jsme radikální a v tom se snažíme jako pokračovat. A myslím si, že ten náš jako plus pro to veganské hnutí nebo prostě hnutí za osvobození zvířat je to, že právě rozšiřujeme ten mainstream, že tím, že jsme trošičku jako radikálnější, tak pak zbývá víc prostě prostoru pro takový ty umírněnější. Trochu mi to navazuje takovou jako paralelu s hnutím za práva žen nebo respektive za volební právo v Británii, tak tam byly taky dvě vlastně ty póly. Byly tam sufražetky, to byly ty, které se přivazovaly k těm mřížím a skákali pod nohy koním a byly tam sufražistky, který byly umírněný a dodneska vlastně těžko říct, která ta skupina na to měla větší podíl a možná by jedna bez druhý ani jakoby té změny k tomu volebnímu práva jako nedostala. Takže myslím si, že máme tady jako tady tenhle ten postoj k té věci. Je to tak akorát? Dobrý? Mám dobře. Tak já nevím, teďka nějaký třeba půl roku zpátky se v médiích objevila zpráva, že nějakých 84% vegetariánů a veganů se časem vrátí k jezení masa. A tady, jako kdyby, třeba já osobně si víc a víc uvědomuju, nemluvím za KPSS, teď mluvím za sebe, že je potřeba i ty lidi podporovat. A to je jedna věc, proto třeba se dělají ty veganské ochutnávky, proto jsme teďka udělali brožuru veganských restaurací v Brně a plánujeme nějaké další věci. Ale ten etický přístup je samozřejmě taky potřeba zdůrazňovat. A neříkám to jenom nějaký kliše, ale je to opravdu tak, myslím si, že má to svoji cílovou skupinu, rozhodně má, takže se mi líbí, co dělá Saša. A myslím, že my třeba v rámci Vegan Festu, nebo co tam máme, dřív jsme hodně promítali, to mám, ten etický přístup tam taky je jako to tlačení do těch lidí. No. Takže za mě asi tady máte odpověď. No za nás, já myslím, že právě tímhle směrem se jako spíš směřujeme, směrem k těm jakoby víc zdůrazňování těch práv zvířat. Například jsme právě od toho Veggie Parade přešli k Animal Rights March, že to je vlastně jasnější, jako ten požadavek, že vlastně... A nemyslím si, že pozitivní přístup je v rozporu s těmi právě zvířat. Že jako je možný lidem ukazovat prostě záběry z jatek, ale komunikovat to s nimi pozitivním způsobem, aby to v nich nevyvolávalo ty psychologické reaktance, právě to, že aby se nezablokovali, aby si neřekli, jako je, tak to je hrůza, jdu pryč, ale aby se nad tím zamysleli a opravdu udělali třeba nějaké změny ve svém životě. Takže jde o to, jak to těm lidem podat, aby to nevyvolávalo nějaké bloky. No. No já ještě jsem chtěla říct, že kdybyste spolu třeba jako nesouhlasili zásadně, tak můžete na sebe jako reagovat třeba. Já mám samozřejmě hrozně moc otázek a určitě necháme 30 minut na závěr na vaše dotazy, kdybych se ptala nezajímavě, tak abyste si to mohli vyrovnat. A já jsem teď měla otázku, kterou jsem pokládala do telefonu těm dlouholetým aktivistům na syndrom vyhoření a vlastně na ní mám odpověď, takže nebudete muset všichni odpovídat. Honza to teďka vlastně zhrnul, že to, že všichni mají ten
pozitivní pohled na to, jak se věci vyvíjí a vlastně relativně i pozitivní pohled na to, co dělají, že to má nějaký smysl, tak díky tomu jsem pochopila, že u toho jako vydrželi dlouho. A to teďka vlastně Honza přesně řekl, že se to asi nedá žít dlouhodobě, pokud jako vás to strašlivě zžírá, tak to je přesně potom ta aktivistická doba, že po třech maximálně 5 letech ty lidi odchází a neustále to jako fluktuje, zatímco tady lidi zůstávají dlouho, to znamená, že vlastně museli přijít k tomuhle postoji, jinak by to normálně psychicky nezvládli možná. Každopádně teď mám takový jako velký blok, ať se to ke mně furt nevrací, na téma jako vůbec lidí. Jednak, jak se vám, teďka máme veganský boom už pár let, to znamená, vy jak máte pocit, že oslovujete větší a větší množství lidí, jestli to tak je, nebo jestli už to zase jde zpátky, nebo jak se tohle daří. Zároveň jako aktivisti, dobrovolníci přichází k vám, mění se, zůstávají, je to nějakým způsobem vidět na tom. A k tomu bych dala i ten dotaz na nějaké jako vedoucí aktivistické osobnosti v České republice nebo v rámci vašich organizací. Objevují se noví lidé i tady na těch jako postech nebo sledujete ve spřátelených organizacích, že i tohle se rozšiřuje. Já totiž musím dodat, že pozbírat aktivisty letos na besedu, jestli to můžu prozradit jako našim organizátorům, nebylo jako jednoduché. My jsme tady loni měli 4 nebo 5 lidí. Pozbírat letos 4 nebo 5 lidí, nutno říct, že někteří nemohli, byli třeba mimo Českou republiku a někteří nechtěli, pak jsou tady ty osobní důvody, nevíme, proč přesně nechtěli, někteří lidi se nemusí, ale nebylo to jako tak, takže ve chvíli, kdy ty lidi, co nejsou na blacklistu a ty lidi, co se nesnáší, dáte stranou a pak jsou někteří nemocní a odjetí, tak vám opravdu moc nezbyde a my nevíme, jestli příští rok bude aktivistická beseda a to je jako realita České republiky. A tak se této pozitivní skupiny ptám, zdá se vám to dost? A potřebujeme vedoucí osobnosti. Já třeba, když jsem vždycky viděla jako Balucha z Rakouska, tak jsem si říkala, to je ono. Jako někoho tak charismatického, to by se nám ještě hodilo. Nebo prostě nepotřebujeme a jde to i v rámci kolektivu, kteří jsou jako... Takže tak. Takže mám tam, jak se vám daří... Jak se vám daří nabalovat lidi po všech různých? No, za mě já bych byl teda s těma charismatickýma osobnostmi jako lehce opatrný, nebo spíš dost opatrný, protože strašně často se může stát to, že prostě někdo si, což jako můžeme pozorovat i hodně třeba ve veganských skupinách, jakoby třeba na Facebooku nebo tak, pro jako veganství má jednu nevýhodu, kterou teďka prozradím, možná jste s ním setkali, že hodně svádí k tomu, že si prostě na tom někdo může trošku mastit ego, když to řeknu lidově, jo? Protože to dává takový pocit, nevím si říct, do určitý míry oprávněné, ale je to jako relativní morální nadřazenosti na někým jiným, protože prostě vy někomu jinému, když prostě budete chtít a budete mít takový ten přístup, tak prostě můžete říct, jo, ty seš vrah prostě, to je prostě zabíjíš, nebo platíš někomu za to, aby zabíjel zvířata. Takže to je tak, je to jako ošidný, jo. Takže já bych prostě před tím, že někdo před jako extra charismatickými osobnostmi, nebo před nějakým kultem osobnosti někdo jako varoval spíš a prostě fakt veganství může trošku svádět k tomu, že se na tom prostě někdo může zviditelňovat. V dnešní době sociálních sítí je to jako speciální fenomén, jo. Prostě to je jako není to jenom ve veganství, to prostě vidíme to všude kolem sebe, jo. Ty sociální sítě jsou k tomu hrozně jako náchylný a je hrozně jednoduchý se na tom budovat kolem sebe nějakou komunitu lidí, který prostě, jak to říct, prostě ten kult osobnosti do určitý míry, není to třeba nějak extrémně, není to samozřejmě tady, nebo Kim Irsena tady nemáme veganského, ale to nebezpečí tady do určitý míry je, takže já osobně tohle to nějak nepreferuju a konkrétně u nás třeba my ve Vegan Fighteru nějaký jako nábor lidí nebo něco takového jako neděláme. My jsme nějaký tým prostě třeba 10 lidí, který spolupracujeme x let a jako v podstatě spíš jdeme tou cestou, jakoby, aby ta spolupráce naše na těch akcích, protože už jsou to prostě fakt jako akce, kam chodí prostě tisíce nebo třeba 10-12 tisíc lidí na to náplavku, jako v podstatě, aby to fungovalo prostě a bylo to do určité míry profesionální ve smyslu toho výstupu. No, ne, že by nás to živilo, to samozřejmě ne, ale aby to prostě jako vypadalo prostě k světu. No. Tohle je pro nás základ a jako ta fluktuace těch lidí v tom veganském hnutí je prostě veliká, jo, ale
je to právě tím hodně tím syndromem prostě toho vyhoření a tím, že těma sociálníma vazbama, které k tomu jsou, protože vlastně v podstatě celou dobu, když jste, furt ještě to není tak, že by to veganství bylo prostě přijímané jako něco, co je úplně normální, úplně běžné. Jo, je to o 100% lepší, než to bylo před rokem, o 1000% lepší, než to bylo před 10 lety, ale pořád je to do určité míry, nechci říkat stigma, to je moc silné slovo, ale prostě něco, co si jako část lidí prostě bude trošku klepat na čelo, jo, takže to vyžaduje velkou osobní sílu si zatím stát a jako zvládnout tomuhle čelit. Takže ale strašně se to mění a prostě ta naše cesta je v tom jako inspirovat k tomu, že vám to prostě může přinést strašně moc pozitivního do života. Zase vezmu trošku speciálně. Já se nepohybuji v takovém tom klasickém aktivismu za stolik, takže k tomhle můžu mluvit a můžu mluvit maximálně ty změny jakoby třeba právě v odborné komunitě a musím říct, že ty jsou, jako se mi fakt říct, jako brutální. Jo. Já si pamatuju, nebo vždycky se mi tak, když se mě na to někdo ptá, vybaví story z mého prvního ročníku, to znamená nějakých 5-6 let zpátky, kdy já už jsem tehdy jako si tak nějak hrála jakoby s tou výživou, nějak mě ten metabolismus zajímal, bavila mě biochemie okolo toho. A tak jsem si chytila, nebudu jmenovat konkrétně jedno z našich vyučujících, který něco podobného dělá. A naravně jsem se zeptala, že bych tam chtěla dělat výzkum, což je obecně na fakultě docela podporovaná věc u studentů, a že bych chtěla dělat výzkum výživy a on se tak jako vyptal, jako proč zrovna jako výživu, nebo prostě proč jako tohleto. A já jako takové té své jako nadšené prvácké naivitě, tak jsem mu teda jako upřímně přiznala, že jako se o to zajímám skrze to veganství a vegetarianství. Odpovědí mi přesně byly oči v sloup a nějaké zadrmulo něco o tom, že mu můžu zkusit možná napsat mail nebo něco a zmizení. A konec story o 5 let později na jeho oddělení dělám ten výzkum veganský. A je to tam velmi jako podporovaný celý blok, nejsem tam samozřejmě já to sama, my máme tým lidí, já jsem jenom taková jako víc vidět v té komunitě. A takhle jakoby, a je to, a měli jsme teďka veganský meeting na fakultě těch ostatních výzkumníků, tak ke kterému jsme měli veganský rout a podobně, takže to byla asi jediná lékařská konference nebo vědecká konference v České republice s full vegan občerstvením. A všechno se to dělo pod těmi samými lidmi, kteří jako předtím obraceli ty oči v sloup a nechtěli o tom ani jako slyšet, že bychom to dělali. A stejně tak třeba ty pozvánky na ty konference nebo obecně ten zájem to téma vůbec otevřít na té fakultě, pořádat třeba nějaké kurzy pod záštitou fakulty a podobně, protože už i ta odborná komunita najednou vidí, že to tady je prostě, že už s tím musí počítat a nemůžou to jako ignorovat, jako to dělali předtím. A už i snad i pochopili, že to není jenom nějaká sbírka pomatených puberťáků, kteří si hrajou na morální nadřazenost, ale že to má nějaký smysl a že ten smysl to mít dál bude. A z toho mám úplně největší radost, že už tady jakoby na to nejsem sama, protože se před těma 5-6 rokama bylo velmi, velmi těžké najít někoho, kdo má vlastně taky nějaké zdravotnické vzdělání, aspoň tímhle s tím směrem a je ochotný dělat jako něco pro tu komunitu, nějakou osvětu a tak. A dneska vlastně v České veganské společnosti už funguje několik lékařů na z různých specializací a nejenom lékařů, takže jako sune se to jako dopředu určitě a mám už i mezi spolužáky i v mladších ročnících, vím, že jsou další prostě vegetariáni a vegani a že ty lidi se o to zajímají. A i ty, kteří třeba sami nejsou vegetariáni, vegani, tak díky tomu, že studují s námi, tak vidí, že my studujeme, neumíráme a zvládáme to sami jako oni. A už i to je prostě podle mě svým způsobem třeba pozitivní aktivismus, že ty lidi prostě vidí, že existujeme. A tak, no. No tak my jsme typicky tím, že prostě kdyby tam byl člověk jenom charismatický vůdce sám, tak by ta kostka nefungovala, protože prostě by to byl puntík a ne kostka. Takže my jsme speciálně jako postavení na tom, že prostě potřebujeme, aby tam byli prostě aktivní lidi a ani ne tak jako charismatický jednotlivec, jako prostě charismatický všichni lidi, protože prostě každý má ten potenciál se sebou pracovat a mít možnost se nějak rozvíjet. Takže to je jako základní, myslím, jako i hodnota Anonymous for the Voiceless, že vlastně přijímáme všechny bez rozdílu. A i se snažím třeba v té naší kostce, nebo doufám, že to se mi to snad tady trochu daří, fungovat nehierarchicky a fungovat jako organizátorka v tom nejnutnějším, co musím, a jinak se snažím předávat vlastně ty kompetence dalším lidem, tak aby jsme vlastně rostli společně dohromady, protože si myslím, že to má jakoby tu budoucnost nehierarchický řízení. No a jinak, co se týče Anonymous for the Voiceless, tak vlastně od začátku, tak v prvním roce toho 2016, tak vzniklo po celém světě 30 vlastně buněk, těch chapters. No, loni 2018 už byl obrovský boom, no a vlastně do konce roku 2018 je po celém světě 900 nebo více jak 900 buněk, takže takovou, jak máme buňku my v Brně, tak takových ještě dalších prostě 900 a každým dnem vlastně se přidávají a další. V České republice je tuším kolem 7 tady těch buněk malých,
jako, nebo ne malých, takových, jako máme v Brně, je v Praze, v Olomouci, v Ostravě, v Brně, v Českých Budějovicích, nějaký Hradec tam je, myslím, Plzeň, jsem možná nezmínila. A jinak se dělají vlastně on spot věci, že můžete udělat i kostku, tak i když v tom místě přímo není ta lokální chapter, tak můžete se domluvit a udělat tam veganskou kostku, prostě cube of truth, i bez toho, aniž by tam byla nějaká stabilně, jo, dá se domluvit v rámci té organizace. Takže jak zněla otázka? Whatever. Jo, jestli charismatické osobnosti, jo, tak hlavně co charismatický všichni lidi, jsme otevření vlastně novým lidem, nabíráme pořád nový a nový členky a členy, můžete se přidat, to jsem už říkala. No. Vás zaujala ten počet, vy máte, tak já musím dodat, že mě úplně nadchl ten formát, já jsem samozřejmě znala fotky, ale nevěděla jsem, jak to funguje a Saša to docela instantně rychle je schopná vysvětlit, že to je ze všech stran strašně dobře psychologicky velice jednoduše promyšlený formát. Já jsem se zase úplně nadchla po dlouhé době. A přijď k nám, no. To spojení té reality s tím, že nikomu nic netlačíš, to spojení otevřených otázek, emocí a pozitivního výstupu, jako úplně ďábelsky vymyšlený. A zároveň vy tam ještě máte ty počty, tak já když se ptám, zajímají mě ty nárůsty, když teda pozitivně, tak to se mi hrozně líbilo. Tady vlastně o tom mluvil Pavel Houdek, že vlastně nemáme nějakou extra jako možnost jako počít jako nějaký změny nebo tak. A myslím si, že jeden z důvodů, proč to hnutí celosvětově roste a myslím si, že se jedná v podstatě v dnešním jako současný jako realitě o jedno z nejpočetnějších vůbec, jestli ne úplně nejvíc početných environmentálních hnutí a vůbec určitě asi největší hnutí za práva zvířat, který je naplněný běžně jako lidma, jako dobrovolníkama a funguje vlastně po celém světě, vlastně na všech kontinentech, kromě Antarktidy, tak tam uděláme nějakou lokální chapter. Takže vlastně na každý ty kostce se počítá takzvaný tally nebo konverze, to jsou lidi. To je vlastně takový člověk, který započítáme jako konverzi, to je člověk, který řekne, OK, veganství je něco, co chci zkusit, je to něco, čemu chci prostě dát tu energii, vezmu to seriózně a chci se tomu věnovat. Tak takovýho člověka započítáme a vlastně sčítáme to. A vlastně každý den, když máme tu kostku, tak máme kolem třeba 20-30 lidí, který nám za ty 3 hodiny dohromady vlastně všem těm dobrovolníkům, že nám řekli, že ano, veganství je něco, co chci zkusit na základě toho rozhovoru s váma. Je to něco, co prostě chci dělat. Takže ten počet těch oslovených je třeba, já myslím, že třeba ze 100% může být třeba 30% těch, kteří říkají OK, jo, 20-30% to je reálný, jako to jsou reální čísla. Takže když si to vemte, co jsem zmiňovala už na začátku, že máme kolem už proběhlých 10 000 eventů, 10 000 kostek po celém světě, tak to vlastně, nebo víc jak 10 000, tak to vlastně budou asi docela vysoké čísla. Takže si myslím, že Anonymous je v tom formátu a v tom vlastně k tomu přístupem jako velice, velice účinný. Což jako by asi tady ostatní potvrdili líp, ale z mých jako lehkých aktivistických zkušeností, aby vám za nějaké 2-3 hodiny řeklo 30 lidí, že to jako zkusí, tak to třeba, když jste měli štěstí, tak 2. Pak bylo spousta lidí, co nadávalo a spousta lidí, co odešlo. No, takže to číslo jako pro mě bylo úplně nádherné. Samozřejmě, že si nedělám iluze, kolik z těch lidí u veganství zůstane, ale to, jak tam zasijete ty semínka a možná to jednou dobře dopadne, tak na to je to krásné. Já jsem jenom chtěla říct, že vlastně se snažíme ty čísla stlačovat dolů. Jako není to tak, aby jako, že hej, dneska jsem měl 10 konverzí, podívej, jaký jsem borec. Jo? Tak to úplně není o tom, je to právě o to, snažíme se to vidět fakt kriticky a počítat jenom ty lidi, kteří reálně sami od sebe tohle to řekli. Ne, že jsme k tomu dotlačili, ale prostě sami tohle řekli. A mě tam ještě jedna věc. Jo, chtěla jsem poděkovat vlastně všem lidem, kteří se už do hnutí zapojili, protože mezi váma sedí spousta lidí, kteří už na kostkách spolupracují a vlastně bez nich by to nebylo možné. Takže všechny ty čísla vlastně jsou i díky nim. Protože tady sedím jenom já, tak oni tady nemůžou sedět, my jsme se sem nevešli. Tak. Já bych jenom teďka navázal trošku na tebe, že je hrozná škoda, já to třeba vnímám u ochutnávek, že my nejsme až tak úplně schopni vlastně měřit, kolik lidí a jak to zasáhlo. My víme, že tam třeba odejde člověk s tím, že řekne, že něco zkusí, že si začne kupovat tofu, že si začne kupovat nějaký rostliny mlíka a tak dále, ale dál už nevidíme, no, což je škoda. Ale třeba tohle chceme do budoucna řešit minimálně tím, že od těch lidí budeme sbírat e-maily, to chci probrat se skupinou. A pak třeba nějaké inspirativní věci, jim posílat recepty a další věci, občas i něco jiného. Takže
tady by mohla být taky nějaká cesta. A teď půjdu k té Ičině otázce. Já se přiznám, že ona byla hrozně dlouhá a já jsem si to musel napsat v bodech, protože jo, na mě já hrozně zapomínám. Dobrovolníci, ty jsi říkala. S dobrovolníkama je to super. Fakt, jakože já to třeba vnímám před tam 5 rokama, když jsem začal v KPZ, tak těch lidí moc nebylo. A teďka prostě máš, my odmítáme lidi, protože prostě se nevejdou na stánek nebo něco a těch lidí je to super. Jsou, když to nechci říkat, aby to nevyznělo hloupě, na ty dělnické pozice je hrozně moc lidí a jakmile už je něco jakoby víc organizovaného nebo něco prostě už, kde tam člověk myslí nějaký schopnost, tak už je to trošku horší. Ale třeba i tato akce, tak ta, my jsme v KPZ, jakože nás je pět lidí, už to spolu děláme pár let a bez těch dobrovolníků bychom to nedali tady. To by nešlo prostě. Tady jsou, půlku toho udělali oni. Takže tak, zájem o veganství, to se, ten roste, to prostě člověk vidí, že jo. To není moc co říkat. Vedoucí osobnosti, to nevím, co bych k tomu řekl. Mně třeba přijde z těch známých českých osobností dobrá hlavička Marek Voršilka z Obrazu. To, jak jsem ho minule tady poslouchal na té debatě, tak to byl asi člověk, který jako mým názorům seděl nejvíc. A ty jsi tady ještě měla syndrom vyhoření, že jo? Jo? Mluvila jsi o tom nebo ne? Já jsem ho v podstatě uzavřela, ale můžeš. A jo, tak ne, tak já o tom nebudu klidně, mluvit, to je v pohodě, já nemusím. Jestli k tomu něco máš, tak samozřejmě přijde. Ani ne, jakože možná... Možná tohle jsem zažil jakoby jednou, nebo nejvložně syndrom vyhoření, ale jsem k tomu neměl daleko a bylo to třeba tím, já jsem nad tím hodně přemýšlel, že jsem byl obklopený lidma, který jako kdyby přemýšleli hodně negativně a to podle mě není úplně OK, no, že když člověk chce něco dělat, tak by tam měl mít prostě nějaký ty hlavičky, nějaký ty dobrý lidi, který prostě mají nápady, nejsou negativní, nevidí hnedka všechno černě, jo, že víc a víc si uvědomu, že je hrozně důležitý se obklopovat fajn lidma v rámci toho aktivismu, že když tam je někdo, kdo už to moc nedává, tak je dobrý třeba říct, dej si pauzu, vrať se, až budeš OK, ale tohle se hrozně přenáší, takže takhle jsem jednou už měl na mále, že už jsem si říkal, ne, už na to KPZ fakt seru. Ale, no, a to je asi všechno. Tak já bych řekla nejdřív k těm lídrům. Já myslím, že jako je dobrý mít asi nějaké inspirativní osobnosti, ale nebezpečí vidím v tom, že člověk pak může získat pocit, že člověk musí být nějaký charismatický lídr, aby něco mohl začít dělat. Že vždycky někdo řekne, a proč se tohle to neděje u nás a kdy to u nás uspořádáte, takže já bych spíš apelovala na to, aby každý osoby uvažovaly jako o tom, kdo může něco začít. I když prostě budete začátku třeba sami, nebo prostě najít nějakého jednoho spojence, ale prostě nespoléhat se na to, že to právě zorganizuje někdo z vejšky, nebo tak jako z vrchu. Co se týká změn, tak to pozoruju třeba já konkrétně, jak vyučuju už několik let, tak tam vidím obrovskou změnu v tom, že třeba když jsem učila za začátku ty první roky, tak tam byl třeba jeden vegetarián ve třídě nebo někdo, kdo se o to trošku zajímal a vždycky já tam musela být za toho radikálního, který tam předazoval nějaké argumenty. A teďka, ať už je to třída v Praze nebo v Brně, prostě těch lidí je mnohem víc, diskutují tam mezi sebou a už tam vůbec nemusím tyhle ty témata vnášet, takže tuhletu změnu tam vnímám hodně. A co se týká aktivistů, tak my asi stejně, jako říkal Jakub, tak my třeba na těch stáncích za stolik lidí nepotřebujeme, ale co bych chtěla apelovat, aby se lidi zapojovali do těch akcí, kde jsou ty počty hrozně důležitý, protože některé akce jsou tím účinnější, čím víc tam je lidí. Jo, ať už je to kostka pravdy, prostě když je kostka velká, že tam je prostě na každé straně 20 lidí, tak to působí prostě na ty lidi mnohem větším jako dojmem, že jako tolik lidí, tolika lidem to stálo za to si tady stoupnout, že to asi je nějaká opravdová věc, že to není jenom jako nějaký jeden blázen. Takže opravdu, i pokud třeba ještě nejste vegani, ale prostě sympatizujete s tím, chcete tomu nějak pomoct, můžete si tam jít stoupnout, nemůžete dělat ten outreach, ale můžete tam třeba stát. Stejně tak třeba velký demonstrace, jo, průvody, ten Animal Rights March, my jsme tam opravdu chtěli dostat nějakých aspoň třeba 10 000 lidí, já vím, že to je nereální, ale prostě takový cíl jsme si dali, protože prostě ty počty dělají moc a ty média se na to začnou zajímat, až teprve prostě uvidí nějakou kritickou mez. Já se teda omlouvám za předchozí dlouhou otázku, já jsem tak si myslela, že to bude takový okruh a vy se něčeho chytnete, co vám tam bude připadat inspirativní. A
Já než půjdu vlastně k závěru, kde budete představovat svoje vize budoucnosti, tak ještě moje osobní téma vlastně ve spoustě věcech je to, jak jsme poznamenaní, aniž by si to dneska mladí lidi uvědomovali, nebo tak jak jsme poznamenaní téma 40 rokama toho komunismu, kdy jsme tady byli zavření a vlastně nás vychovávali rodiče, kteří to zažili a budeme tím ještě pár generací poznamenaní. A tak jsem se chtěla zeptat s tím obrovským jako úžasným vývojem teda toho českého aktivismu a práce s veřejností, to, co před 10 lety jsme si nedokázali představit, tak dneska už jsme třeba překonali dávno. Máte pocit vy, co máte zkušenost se zahraničním aktivismem, s tím, jak tam lidi přijímají věci? Máte pocit, že už jsme jako doběhli to zahraničí nebo předeběhli, nebo musíme dávat hodně pozor na to jednání s českou veřejností, že stále ještě ve chvíli, kdy někdo o sobě řekne, že je aktivista, tak se musí stydět? Inspiruje vás to k něčemu? No já nevím, jestli to přímo komunismem, ale to jste asi pozorovali všichni. Teďka vlastně, co se během poslední doby děje, jako v rámci nějakého populismu, nebo jak to mám nazvat, prostě, kdy se jako fakt slovo aktivista stalo jako pejorativní slovo. A myslím, že to není prostě otázka tohle přetrvávajícího komunismu, ale spíš jako nástupu tady nějakých, jak bych to nazval, jaksi populismu, nebo prostě takových jako myšlenkových směrů, který tady symbolizuje, já nevím, u nás prostě Zeman třeba, nebo Trump. Nebo tady tihle lidé. A prostě opravdu ta společnost se strašně změnila z mýho pohledu. Já si třeba, jedna z prvních demonstrací, nebo první akce, kterou já jsem zažil, tak byla velká blokáda Velké Pardubické v roce 1993, kdy jsem teda schytal svoji první ránu u bušky policejním, byl to docela zážitek. A si třeba vůbec neumím představit, že by se toto stalo jako v dnešní době. Jo. To by tam prostě... To by prostě se z nás tehdy těch demonstrantů stali jako 3 dny nepřátelé prostě a to by nás tam pozabíjeli, jo, protože prostě fakt ta společnost se strašně změnila a strašně jako zradikalizovala ve směru k nějakému, já nevím, jak bych to nazval, prostě k nějaké takové, jako nemám pro to nějaké slovo, ale prostě v tomhle tom je ten vývoj za mě třeba negativní. Jo. A je to čím dál tím těžší něco dostávat jakoby do médií, aniž by prostě si člověk vysloužil jako nenávist ve smyslu tomu, že mu prostě někomu něco nutí, nebo že je prostě aktivista, když to řeknu úplně zjednodušeně. Jo? Jako ne tady v rámci nějaké komunity, kde jsme tady teďka my sami, ale v rámci prostě mainstreamu je tohle jako fakt jako v poslední době problém a nejsou si úplně jistý, jestli tohle bude třeba lepšit. Jo? Jak se třeba lepší to, že veganské potraviny jsou čím dál tím dostupnější, že spousta lidí prostě přichází na ty benefity veganské stravy, tak tady tohle, taková ta zahleděnost sami do sebe a to starat se jenom o sebe, od na svůj píseček, je prostě podle mě čím dál horší a to je, jako může být z budoucího hlediska jako docela problém. No, já nevím, jakoby tím, že říkám, já nemám úplně zkušenosti tolik s takovým tím klasickým aktivismem, tak v té odborné komunitě já jsem byla na stáži v Německu, mám vlastně kooperaci s Německem hlavní, plus teda těch dalších ještě 9 zemí. A samozřejmě tam jako ten přístup té odborné komunity je k tomu jiný. Asi všichni tak nějak tušíme, že v Německu je to takový víc otevřený, mají svoji veganskou nebo vegetariánsko-veganskou lékařskou konferenci a podobně. Ty lidi jsou tam prostě tím myšlenkám, neříkám, že naklonění, rozhodně tam nejsou všichni vegani, ale minimálně jako otevřenější. No. A tím pádem jakoby v té odborné komunitě já vidím ten posun spíš jako do pozitivních, i když jsem si vědoma toho, že říct něco jako někam nahlas do médií nebo tak přináší mnohé nečekané jako problémy a to, ale asi nechám spíš prostor pro ostatní. Mě u toho napadlo, nemožná mi nebere ten mikrofon, jsem... Bere, co myslíte? Ne, že? No, je to lepší? No, je to lepší. No, já vnímám určitě v České republice takovej ten jako takovou tu tendenci k té jako totalitní společnosti. Vidím tam ty znaky úplně jasně k tomu takovému řekněme jako hlavnímu prostě proudu, ke kterému se jako všichni přidružíme. Takže obecně bych byla velmi opatrná na to, co se děje na politické scéně a co se děje jako mezi náma, tak jak vlastně se vyhrocují ty názory, jak se vlastně to, co by mělo být běžný, stává jako okrajovou záležitostí, do toho mainstreamu se dostávají věci, které by tam podle mýho názoru vůbec být neměly. Tak to jenom tak jako v obecnosti. A
rozdíl? No, samozřejmě, že 40 let komunismu jako určitě, a já jsem už dítě, který jako jsem se narodila už ke konci, tak už jsem to jako nezažila na vlastní kůži, ale myslím si, že všichni jako žijeme, pokud jako žijeme delší dobu tady, tak vnímáme ty takový ty jako drobný jako nuance, které se objevují právě, když se potkáte s někým, kdo žije někde jinde, jo? Tak najednou ten člověk jako úplně jako reaguje jinak, než jak jste zvyklí, že reagují lidi tady. Jo? Když přijde někdo s nějakou, jako, nějakou novou myšlenkou nebo s nějakým nápadem, tak často prostě tady je to takový, no ale nevím, no a je to takový nějaký, já nevím. Ale právě lidi, kteří žijou jako jinde, a tím myslím třeba často na západě, tak ty myšlenky spíš jako hodnotí, jakože OK, pojďme do toho. Zkusme to, jo, seš hodné, děkuji ti. Zkusme to, jo, a takhle. Takže to myšlení prostě toho, jako hlavně držet hubu a krok, tak to tady jako samozřejmě zůstává a bude to zřejmě jako asi jako trvat ještě nějakou jako určitě generaci. Sama si toho někdy všímám i u sebe, že když tam jako sklouzám, tak se snažím to, se strašně hodný. Takže tak, jak byla otázka? Co, jestli komunismus? No, tak... Komunismus je svinstvo. Tak já si neřeknu nic nového. Já celkem souhlasím se Sašou. Ta společnost se celkem tak nějak jakoby trošku fašizuje a přinejmí, že cokoliv je jakoby jinýho, tak není úplně vítaný. A ještě, jak, co se týká toho aktivismu, tak aktivismus mě přinejí, že je často zpětý s neziskovkama a to je v České republice prostě zlo. Neziskovky to... Vůbec. A asi předám slovo Tereze. Já tady asi taky nemám nic moc extra k tomu přidat, jenom že ta zkušenost z toho totalitního režimu, že přinesla třeba odpor vůbec k nějakému veřejného zapojování, nebo že třeba ty průvody nebo demonstrace na lidi můžou připomínat takový ty prvomajový průvody z donucení a takovýhle věci, tak to je taková, jak bych řekla, věc, co může mít vliv. A jinak to, co řekli ostatní, no. Ještě mi k tomu napadlo jedna věc, jenom k naší skupině, co máme ty kostky, tak nejmladší účastnice, teda pokud jsem si toho vědoma, tak má snad 12 roků, je to možný. A když jako je to hrozně kouzelný, když mluví s někým, kdo jako je o generaci o dvě staršíma a naprosto jako s přehledem jako argumentuje, tak to je jako kouzelný vidět, že ano, změny se dějí. No, teďka to není jako moje otázka, ale kdo si se ptala, já jsem si říkala, že to zkusím. Když byste měli jako vaše organizace nebo vy možnosti, neomezené možnosti finanční nebo neomezené možnosti lidí, který byste mohli jako použít, tak jaká by byla ta konečná forma toho vašeho aktivismu, co byste s tím provedli? Dělali byste to tak, jak to děláte furt, nebo byste do toho šlápli nějakým způsobem? Brzdí vás tohle, nebo dává to smysl? Zajímavá otázka, jako pěkná vize to je teda, musím říct, ale za mě bychom dělali to samé, co děláme, možná bychom těch náplavek, nových náplavek dělali prostě každý týden třeba, ne prostě dvakrát do roka, ale jako ta cesta prostě, kterou my jsme se vydali, tak je podle mě nejlepší z toho pohledu, co my jakoby můžem dělat, no. Možná bychom, kdybych opravdu jsme měli neobezené finanční pozice, aby jsme třeba podporovali víc veganských sportovců, protože to jsou fakt příklady, které prostě táhnou a strašně moc, to strašně přesvědčí argument, jo, a mít těch lidí ještě víc a moci nějakým způsobem podpořit prostě v jejich rozvoji, protože se trénovat sport, speciálně třeba bojové sporty, které jsou strašně náročné, prostě extrémně jako náročný organizačně, časově, finančně, takže jako podporovat třeba víc lidí, to by je jako jediná věc, která mě teďka napadá. No, tak já zase speciálně, že jo. A jako, dělal bych určitě to samý, to já jsem docela spokojená s tím, jak jsem skončila, tak říkajíc, nebo ještě doufám nekončím, ale kam se to směřuje, ale samozřejmě jako, kdybych měla si jako mohla vymýšlet a upřímně ani ne, tak o peníze samozřejmě taky, ale hlavně čas, protože jak se spojují ty projekty dohromady, tak všechny jsou docela časově náročné, ještě společně se studiem třeba. Ale když si vymýšlela, tak určitě ten výzkum rozjedeme ve větším. Máme třeba víc meetingů, jsou větší. Najmu si někoho, kdo to bude organizovat, protože z organizace posledního meetingu si mám odnesla infarkt. A asi bychom, jakoby mým dlouhodobým cílem, pokud to vstáhnu spíš tím cílem, je prostě rozjet ten výzkum opravdu na mezinárodní profesionální úrovni.
začít jednat s politikama, protože výstupem toho, co my máme, nejsou jenom nějaká vědecká data, která si budeme do prázdna jako publikovat v nějakých publikacích, ale my bychom chtěli směřovat i k tomu, že budeme vlastně odborné těleso, které bude schopné dávat doporučení odborná a sestavovat třeba právě jakoby ty oficiální guideliny pro lékaře, pro profesionály, pro nutriční terapeuty. Z toho důvodu já jsem třeba ráda, že je nás fakt tolik a hlavně, že tam téměř nejsme vegani, což zní trošku paradoxně, ale prakticky z té vyjednávací pozice to znamená, že když se na něčem dohodneme, tak to bude prostě platit a nikdo na to nemůže říct ani jako popel. A takže to bych chtěla se tomu věnovat a mít prostě nějaký ten odborný background a potom ten odborný background třeba využít i k tomu nějakým legislativním změnám. Mně by se třeba líbilo dosáhnout, já nevím, updateu spotřebních košů nebo něčeho takového v České republice, na čem už trochu pracuju, ale zas čas a peníze a všecko. A samozřejmě bychom vyšetřovali víc lidí a dávali větší odměny, aby nám ty lidi chodili častěji a podobně, ale to jsou takové, to je ještě relativně řešitelný v rámci výzkumu. No tak já přemýšlím, v čem by nám pomohly prachy víc. Jediné, co mě napadá, je, že protože my pracujeme jako s lidskou energií, takže když třeba máte kostku, která trvá 24 hodin, tak prostě tam ty prachy, kdyby vám někdo donesl, tak vám v tu chvíli nepomůžou, protože záleží, jestli ty to fyzicky prostě utáhnete a budete tam stát třeba 5 hodin. Tak ne, teď trošku je to s nadsázkou. Prachy by pomohly v tom, že by se ta organizace mohla celkově víc profesionalizovat a lidi by se tomu mohli věnovat jako naplno, jako ve svém zaměstnání, protože vlastně všichni lidi, kteří dělají Anonymous for the Voiceless, až na ty úplně ředitele, tak to mají jako svoji dobrovolnickou činnost. Není to jejich zaměstnání, to znamená, my všichni ostatní pracujeme a tohle to děláme ve svém volném čase. Takže ty peníze by mohly napomoct tady tomuhle, že by bylo neomezený, tak bychom vlastně nemuseli chodit do klasické práce a mohli bychom se věnovat prostě jenom tomu, že bychom dělali kostky, což by vlastně byl takový fitness. Kdo už někdo kostku zažil, tak ví, že nakonec nejhorší je stát v té kostce a ne mluvit s těma lidma. Většinou je to tak, že každý jako se stydí a ze začátku ne, každý třeba ne, ale hodně lidí se stydí a tak si říkají, budu stát v té kostce a pak zjistí, že to stání v té kostce je mnohem horší, než to náročný. Takže prachy a zdroje, no, tak jo, dá se samozřejmě Anonymous podpořit merchandisem nebo přímou dávkou jako prachu, takže jestli chcete, aby jsme se přiblížili k tomu, že budeme mít neomezený zdroje, tak nám pošlete nějaký prachy. No, ale ne, tak hlavně přijďte na kostky, no. A jo, to jsem nechtěla zapomenout, že vlastně jsem zmiňovala to, že máme ty stálí chapters v různých teda městech, s tím, že pokud ale ve vašem městě žádná ještě není, tak ji prostě založte, no. Jako to trochu náročnější na začátek na nervy, než to všecko jako vyřídit, jako vyřešit tu ceduli, teď natisknout nějaký ty naše malé vizitky, ale jinak je to úplně v pohodě, hlavně najít lidi, se kterýma to můžete dělat. A to je vlastně v životě nejdůležitější. Čertvem prachy, ale hlavně ty lidi. Já opět neřeknu nic nového, prostě více profesionalizovat. No. Bylo by super mít nějakého zaměstnance, k čemuž chceme nějak cílit, protože věřím, že to bude za chvilku možný. Bylo by super, my si hodně zakládáme na informacích zadarmo, což je třeba tato akce, kde není absolutně žádnej vles, dělat tohle častěji, tak by to bylo hrozně super. Ale říkám, to je fakt teoretická otázka a já jsem nad tím nepřemýšlel a ani nechci nějak vypouštět nějaké hypotézy o tom, co by kdyby, pak mě tady někde chytnou holky z KPZ-ka, to by nebylo dobrý. Tak mrzí mě, že jsem nad tím jako nepřemýšlela jakoby deal, nebo že by bylo fajn tohleto, jako, že by člověk určitě vymyslel spoustu věcí. Ale teďka takhle jako z fleku mě napadá třeba, že bychom ty peníze dali do třeba sponzorovaných odkazů na Facebooku na nějakou osvětu, jo? Prostě nějaký jako hodně informační video, nebo prostě třeba se nám povedlo hodně rozšířit video o mlíčném průmyslu, to mlíko je kurně děsivý. Tak to mělo asi snad milion dosah, tak kdyby to bylo prostě opravdu všude, tak to mi hodně pomohlo. A pak jako kromě osvěty na veřejnost, tak by se ty prachy daly do osvěty hlavně třeba směrem k lékařům a směrem ke kuchařům, protože to jsou takové dvě, jak bych řekla, nejpotřebnější oblasti. Prostě lékaři, aby to těm lidem nerozmlouvali a aby jim dokázali poradit, když mají nějaký problémy, aby to bylo prostě byli informovaní. A kuchaři prostě proto, že prostě jeden z největších problémů i na veganství je, že prostě fakt člověk, když vyjede z nějakého většího města, tak je prostě problém se někde najíst. Takže to, asi bychom se zaměřili na tyhle ty dvě oblasti. Nebo mi to nefunguje. My se jako blížíme ke konci, tak někteří z vás s tím začali v úvodu, třeba Tereska, se svými novými projekty. A možná to zopakuje i Eliška teďka pořádně, ale máte, co v nejbližší době, nebo co je teďka aktuální, co v nejbližší době chystáte, udělejte trochu promo. Tak já začnu. Určitě chystáme dvě velké akce. V Praze teda je to trošku z ruky, ale myslím si, že spousta lidí tam i jezdí z Brna.
Je to Planet Fest, což je akce na náplavce, která se zaměřuje víc na ekologické aspekty veganství. A druhá je klasika Veggie náplavka Joy, to je vlastně 1.5., vlastně největší náplavka, takže tam doporučuji přijít, protože to je akce, kde prostě jednak zkušení vegani se tam teda strašně pochutnají, protože tam jsou tam desítky stáků fakt jako s výbornýma dobrotama. Já teda skoro nikdy z toho neochutnám, protože jako na to, jak si nemáme čas, ale jen tak tam vidím, jak to tam ty lidi nosí, tak prostě to fakt vypadá moc hezky. Takže tohle to můžu určitě doporučit a snažíme se tam dělat co nejpestřejší program, aby to bylo opravdu zajímavý a aby prostě si tam každý něco našel. Takže 7.4. Planet Fest a 1.5. Veggie náplavka. Já se teda budu tak jako rekrutovat do výzkumu, protože to je asi pro veřejnost teďka nejzajímavější aktivita, kterou mám společně s kolegy. A začalo to teda tím meetingem, nebo respektive naše výzkumy, možná jste někdy slyšel pan doktor Gojdovi, někteří stůlživně starší vegani možná u nich byli už na výzkumu, protože první výzkum se u nás dělal v roce 2007, což už je docela pár let zpátky, na vegany. A teďka máme obrovský projekt, který se bude dále rozjíždět, rozrůstat. Dostali jsme nové granty, takže máme peníze a masivně nabíráme a masivně hlavně potřebujeme pacienty. Takže pokud chcete přispět i k té osvětě mezi třeba lékaři, tak moc prosím kdokoliv, kdo je vegan, alespoň 3 roky. Potřebujeme, to je tam jediná podmínka, kterou teďka aktuálně máme, tak abyste se na nás obrátili, já přidám kontakty dál. Je to trochu náročnější, musíte přijet do Prahy, to vyšetření trvá nějakou dobu, protože měříme, kromě toho, že odebíráme krev na klasické markery, jako jste zvyklí asi od lékařů, tak jsou tam nějaké fyziologické testy, takže budete mít třeba změřený jako bazální metabolismus a podobně, což je jako opičinka, kterou vám asi jen tak někde neudělají, pokud vás to zajímá. A hlavně je to teda výzkum zaměřený na střevní mikrobiom. A vzhledem k tomu, že jste chcete všichni pochutnat, tak já nebudu dále rozebírat, z jakého vzorku odebíráme střevní mikrobiom, ale ten potřebujeme taky a dáme vám za něj 500 korun. Jo? Já si myslím, že to je docela dobrý deal, jo? Jako kdybych, jako, ale přesto máme nedostatek dobrovolníků, potřebovali jsme narekrutovat aspoň ještě 60 lidí, takže fakt hodně, to jsou dospělí. Do toho, jak jsem, takže detaily, pak se na mě obraťte, všechno vám vysvětlíme a tak, jo. A pak druhý teda, jak říkám, pomalu, ale jistě začínáme rozjíždět děti. A po tom výhledu bychom chtěli i těhotný, ale teďka aktuálně děti. Takže je to, běží to jako ambulance primárně, to znamená, pokud máte tady nějaké vegetariánské nebo veganské rodiče, nebo znáte někoho, tak mu to prosím předejte zase, ať se obrací na mě, já to předám dál, kam se objednat a jak. Je to opět zatím jenom v Praze, bohužel nemáme teďka aktuálně možnosti technické a kapacity roztáhnout to, jako udělat nějaká odběrová centra v Brně nebo v Olomouci nebo někde jinde, takže ten příchod na té Prahy jako je to jiný, ale třeba by to šlo spojit s návštěvou tady Veggie náplavky, nejdřív si zajdete k nám a pak se můžete jít naspat. Ale ne moc, odevzdávají se i 3denní jídelníčky, tak ať máme nějaká tady relevantní data. Takže asi toliko za mě teďka aktuálně pro veřejnost. Co děláme nejblíž? Tak 28. března, to je ve čtvrtek, to je za necelý 14 dní, máme zase další kostku tady v Brně na náměstí. Můžete přijít, ideálně se předtím přihlašte do naší facebookové skupiny AV Brno. Zodpovíte 3 jednoduché otázky, jestli jste vegan, veganka, proč se k nám chcete přidat, jestli se o nás dozvěděli a jestli se hodláte zúčastnit, protože jako to tak, tak nabízí. Takže 28. března se můžeme potkat na náměstí. A jinak my pokračujeme dál, no ten náš formát je furt stejný, tak doufáme, že budeme teďka už zase dělat ty kostky častěji, ne třeba jenom jednou za 3 týdny, za měsíc, takže bychom třeba zvládali častěji, co bude teplo, tak bude příjemnější. Takže se s váma těšíme na viděnou v ulicích našich měst. Tak, jak už myslím, říkala Terka, my jsme měli zkus otevřít oči společně a budeme dělat nějaké společné věci. Já myslím, že to můžu říct, nebo to jste nějak nakoukla. V podstatě leták, brožura Nedělej rozdíly k tomu projektu, budeme to dělat na půl. Pak jsme se bavili o tom, že bychom se přidali, vlastně jak je ta kampaň Vánoce bez násilí, je to tak, že jo. Tak, že bychom udělali něco jednotně pro Prahu, pro Brno, nějaký banery a tak dále. A co já tady mám ještě napsané, já to musím mít v bodech. Teďka plánujeme, teďka vyšla vlastně nová brožura veganských restaurací a vlastně teď chceme, já se často na veganských ochutnávkách setkávám s tím, že nám lidi říkají, že je veganské jídlo drahý, takže teďka připravíme druhou brožuru a ta bude v podstatě veganské jídlo na osobu, cože? Prosocky. No, prosocky, za stovku na den. A bude tam i ta nutriční hodnota, takže bude to vyvážený, nebude to nějaký junk food
a tím chceme vytřít zrak těm lidem, kteří tvrdí, jak je veganství drahý, jak nám tam přijdou, no jo, ale tady to tofu a to a ten tempeh, takže nemůžu nic říkat. A to je asi všechno, no. Ještě jsou tam nějaké věci, o kterých nemůžu mluvit, to možná uvidíte časem. Tak teďka nejblíž teda ten filmový festival, poslední víkend v březnu v Praze. Je to fajn, tahle akce je fajn k tomu, že vlastně to tak působí to tak jako mainstreamově, člověk tam může vzít nějaké neveganské přátele a zároveň se tam něco dozvědí. Budou i ozvěny v Brně, jo? Nebo možná nějaká projekce něčeho, uvidíme. A taky děláme ty workshopy efektivní komunikace, to je taky fajn jakoby se jako osobně rozvíjet jako aktivista, jo, opravdu, jako, aby to bylo efektivní, protože pak to využijete nejenom na těch akcích, ale i prostě v každodenním životě. A to nejdůležitější, 17. srpna všichni si zapište do kalendářů a přijďte do Prahy na Official Animal Rights March, prostě opravdu chci o to, aby jsme, je to o tom, aby jsme se všichni spojili a ukázali ty naše počty aspoň jednou za rok, kolik nás teda opravdu celkem je, takže 17. srpna. A úplně na závěr, než se budete moc zeptat vy, máte, když děláte tuhle práci, máte před sebou nějakou vizi, jak by to mohlo jednou dopadnout, anebo prostě jako děláte teď momentálně, jako teď a tady to, co jde a nepřemýšlíte o tom, nebo si představujete, jak to jednou dopadne? No, já se to úplně nepředstavuju, ale občas používáme takový jeden citát, který vystihuje to, co vlastně děláme a vlastně shrnuje to, že vlastně cokoliv tohle, v téhle oblasti člověk udělá, tak má smysl. A ten citát zní, zachráněním jednoho zvířete nezměníte celý svět, ale změníte celý svět jemu. Takže tohle vlastně shrnuje to, prostě cokoliv se vlastně v tomhle směru stane, i když někdo omezí třeba po nějaké akci spotřebu masa o třetinu, o 10%, tak to prostě má cenu, protože prostě my chceme, aby těch zvířat ve velkochovech bylo co nejmíň, aby co nejmíň bylo tady transportu, aby co nejmíň zvířat končilo na jatkách a cokoliv k tomu směřuje, tak prostě má cenu i pro jedno zvíře konkrétní. No, tak já už se trošku předstínila. Já teda o tom, jako co bude nebo nebude, přemýšlím docela často, částečně proto, že ty moje formy aktivismu a aktivit jsou navázané na moji profesní dráhu, takže to člověka jako samo sobě motivuje. Mám radost toho, že se to hezky rozjíždí, skoro bych řekla, že až moc rychle, protože polovinu z toho, co dělám, jsem plánovala dělat až do studiu, což se nestalo a nechci to jako úplně kvůli tomu pouštět. Takže já doufám, že to bude nějak dál rozvíjet a že nestratíme tu podporu, kterou máme, a že třeba se podaří rozjet víc to vzdělávání pro tu odbornou veřejnost a tak, což zdá se by se mohlo podařit minimálně v nějakém menším měřítku v dohledné době a tak. No, takže. No tak vize je jasná, no, tak totální osvobození zvířat, to znamená všechny zvířata, které jsou dneska člověkem využívány pro všechny, pro jakýkoliv svoje komodity, přestane se jim to hledit a vrátíme se k tomu, k té cestě toho, k té humanity a toho lidství, toho jako skutečného asi, jako pravý podstaty člověka. Tak to je ta vize, no. Třeba kráva běžně jako živočišný druh by se dožila, pokud by nebyla poslaná nájetka třeba 15-20 let, to znamená, tyhle zvířata by mohly v klidu dožít v nějakých sanctuaries, v nějakých farmách, kde by dožili a pošli by potom až stářím a tím by to mohlo skončit. Mohli bychom ukončit veškerý zneužívání zvířat. Do oceánu by se mohla navrátit rovnováha, která jim teďka chybí, protože veškerý oceány jsou přelovený a chybí prostě ty vazby, které tam vždycky byly, na kterými jsme životně závislí. Takže vize je, ano, aby to lidstvo přežilo a jako, příroda si nějak poradí i bez nás, ale my jsme na ní závislí, takže vize je jasná. No. Já neřeknu asi nic jiného než Saša, já s tím souhlasím. Já si myslím, že budoucnost bude veganská, nebude to možná hned, ale fakt si myslím a vidím to, že to aktuálně směřuje k tomu, že to omezení živočišné výroby tam bude výrazný. No. Sice samozřejmě to nepomůže všem zvířatům hned, ale to utrpení se sníží. Takže tohle je moje aktuální vize. Já to mám tak jako optimisticko-pesimisticky, že pokud teda se podaří odvrátit tu obrovskou klimatickou krizi, tak společnost bude veganská. Otázka je, jak to teda bude. No. Myslím si, že veganství je logickým následkem vlastně civilizačního procesu lidstva jako takového, takže to je něco, co já jako shledávám jako nevyhnutelné. Samozřejmě pokud to přeruší nějaká obrovská krize, tak se k tomu nedojde. No. Tak uvidíme.
Já jsem jako, mně se líbí, že to zakončovatelka, ona to má jako sociologicky vymakaný, takže to všechno dobře dopadne. No a tím bych asi ukončila tady tenhle blok a pokud máte dotazy, tak prosím rychle. Tak já dotazy nemám. Mě jmenuje Adrián, já jsem jeden z dobrovolníků Anonymous for the Voiceless. A jak tady Saška říkala o tom náboru, jak to funguje a tak dále. Co se týče mě a aktivismu, tak přiznám se, že jsem se nikdy se žádnými formami aktivismu nestotožňoval. Přišlo mi to jako nesmyslný vnucování názoru, ale myšlenka právě ty kostky, že to je taková nenásilná forma, mě to právě tím zaujalo, že je to statická akce a hlavně nikdo do ničeho nikoho nenutí. A hlavně, jak jsem říkal, ta forma je taková, člověk přijde, zaujme ho to. A vlastně jenom ta forma, ta statická forma, že to funguje na principu vlastně té konverzací, tak tím mě to zaujalo a vlastně díky tomu jsem se k Anonymous for the Voiceless přidal. A samozřejmě s jejími myšlenkami se stotožňuji, souhlasím. A jak říkám, přidat se může kdekdo, nikoho nenutíme, je to čistě jenom dobrovolně. To je vše. Ahoj, já jsem David. Jak jste na konci se bavili ještě i o té klimatické změně, tak to je taková věc, která by mě zajímala, jestli to teďka poslední dobou, jak už to začíná být taky viditelnější, nějakým způsobem mění třeba tu vizi, kterou se chcete jako ubírat, nebo jako, jak vůbec třeba na tu veřejnost cílit, protože je, no, to asi mluví samo za sebe. Tak klimatická změna, no, tak ta probíhá pravděpodobně podle nějakých studií asi hlavně z toho důvodu, že právě chováme ty zvířata. Takže pokud máme, je to jeden z nejsilnějších faktorů, je to silnější faktor, než je doprava, které se dosud myslelo, že je to nejsilnější, tak ty velkochovy a to průmyslové zneužívání zvířat je hlavní faktor. To znamená, že pokud chceme přežít a jakoby nějak tu krizi zbrzdit, nebo pokud se chceme nějakým způsobem jako zachovat v tom světě, který je teďka, tak tam prostě není prostor pro využívání zvířat, jenom z takového pragmatického hlediska, i kdybych se nedívala vůbec na, ty, na těch 60 miliard zvířat, který, co jim děláme. No my jsme se teďka třeba právě připojili k té akci Kruh pro planetu, což je taková obdoba vlastně kostky pravdy, takže vlastně zvyšovat to povědomí i o těch záležitostech. Prostě, no. Já vlastně, my jsme zapomněli Sašku představit jako aktivistku v první řadě jako environmentální, že? A pak až v poslední době veganskou, takže ona je pro mě třeba takovým dobrým příkladem ekologů, kterým jako konečně došlo. Sami víte, že většinou ekologové, tak jako to veganství je hezký, oni nás jako podporujou, ale není moc nutný, aby to sami dělali. A takových znám hodně. A nemají na to moc čas, protože jsou ty důležitější věci. Takže jsem ráda, že se Saška chopila tohodle, protože to má vystudovaný a zmáklý, že? A já třeba osobně si myslím, že právě pokud to jednou dopadne, ten veganský svět, tak z velké části ta motivace společnosti bude ekologická. To znamená, že ty etické parametry budou jako fajn, ale bude tlačený asi ze všech stran skrz právě ty podmínky životní. Jednou, za chvilku, brzo asi. Nějaký další dotaz, prosím. Já mám tady takovou krátkou otázku. Vy všichni jste příklady lidí, kteří neskončili u toho, že se jenom stali vegany, ale snaží se nějakým způsobem to veganství propagovat nebo obecně tu změnu přístupu lidí ke zvířatům. A mě by zajímalo, jestli byste dokázali nějak specifikovat, co vám osobně to přináší, protože si myslím, že by to třeba mohlo motivovat některé lidi, aby to zkusili taky. Proč vlastně u toho vydržíte tak dlouho a co z toho vy jako osobně máte? Mám začít já? Mě to baví, já opravdu mě nebaví, já nejsem typ člověka, který baví sedět někde v hospodě a povídat o blbostech. Mám pocit, že dělám fakt něco smysluplného, dělám to s fajn lidma, poznávám i fajn lidi a ještě člověk mění svět. No.
Já bych možná řekl, pro mě to byla jako logická volba, protože no, v podstatě my skoro všichni z Vegan Fighterů jsme vyšli z nějaké hardkorové subkultury, kde jsou strašnou součástí té myšlenky do it yourself, to znamená udělej to sám. Prostě když se mi něco nelíbí, tak prostě nečekám, že to někdo změní za mě, ale změním to sám. A tohle prostě nás všechny drží už tady 30 let třeba skoro. No tak já samozřejmě taky věřím té myšlence, že důvod, co to dělám a to, co mě to hlavně teda přineslo, je to, že můžu jako dělat fakt práci snů, protože já jsem chtěla dělat nějak jako medicínu a moc jsem, jako říkala jsem si, že s tou výživou nějak by to jako šlo, ale necpala jsem se do toho upřímně dlouhou dobu jako úplně masivně a teďka vlastně jsem našla obor, který mě baví, nutriční epidemiologie, našla jsem práci, která mě baví, nějaký public health a ta komunikace těch zdravotnických doporučení a zjistila jsem, že vlastně můžu to svoje nadšení pro tu veganskou myšlenku a zároveň nadšení pro vlastní obory zkombinovat a ještě jak to bylo jako třeba přispět k té změně toho světa k nějakému lepšímu. A to je něco, co mě prostě jako fakt žene dopředu, že když občas mám dost, tak jako ta myšlenka na to, že vlastně mě to hrozně baví, tak mi pomáhá. No. Já mám takový víc jako nihilistický přístup. Budu parafrázovat takového jednoho státníka, možná si na něho vzpomenete, který říkal, že naděje není přesvědčení o tom, že nějak věci dobře dopadnou, ale odvaha nebo prostě nastavení dělat je proto, protože mají význam už jenom proto, že je děláme. Protože tváří v tvář ty ekologické krizi, kterou my prožíváme, to prostě kompletní jako destrukci prostě globálních ekosystémů, to je ta tak fatální záležitost, že prostě sedět doma bylo příliš těžký. Takže pokud můžu přispět nějakou troškou, tak to udělám. No. Je to to nejmenší, co můžu udělat. Takže be the change that you want to see in the world. Buďte tou změnou, kterou chcete ve světě vidět. No a já bych tomu předala asi jenom, že to prostě dává nějaký smysl tomu životu a myslím, že to je i součást nějakého vnitřního nějaký vnitřní spokojenosti, že člověk dělá něco pro druhý, i když třeba ty, no, pro druhý. A taky bych přidala jeden citát, který mě v tom jako motivuje, je od Oscara Wilda a ten řekl, že pokrok je uskutečňováním utopií. Já to tak, jak to tak pozoruju pár let, tak mám takový pocit, že pokud jako dojde k dostatečnému uvědomění si jako hloubky toho tématu, tak veganům jako nikomu nemůže připadat dostatečná reakce na každodenní utrpení zvířat. To, že si koupí tofu, to prostě nedává žádný smysl. A když budete chvilku přemýšlet nad tím, že to nedává žádný smysl, tak vám z toho jediný, jak se sebou můžete žít a jak večer můžete usnout, tak vám z toho vyjde, že musíte něco dělat. A spousta těch lidí, kteří dělají aktivismus, nejsou žádní jako extroverti. Oni se musí jako donutit si sem sednout a předvádět se vám, Jakub vám to může potvrdit. A nedělají to právě proto, že jako něco musí dělat. A proto je to portfolio těch věcí jako různorodý, protože každý to má jinak. Někdo aspoň prostě ten den něco proved a někdo musí opravdu dělat jako velký závažný kroky, aby to zvládl. Ale jako pro mě není úplně normální být vegan a nic nedělat. Já tomu jako nerozumím. Jo, vlastně, takže tak. Mně ještě k tomu napadla jedna věc. Záleží vždycky na tom, z jaký perspektivy se na věci díváme. Pokud sedíme někde prostě v hospodě mezi lidma, kteří jedí maso, kteří nevnímají nějaký jako velkochovy, tak se tam ty myšlenky tak jako nějak jako těžko jako vysvětlují bez nějakého toho backgroundu. Ale pokud se přesuneme do nějakého velkochovu a podíváme se na to z pozice toho brojlera, toho kuřete, nebo prostě jakéhokoliv jiného zvířete, který prožívá nějaký bezpráví, tak mi ukažte jediný zvíře, který říká, že to, co děláme, je špatný. A to je to, co je pro mě jako zásadní. Pokud každé jedno zvíře, který si myslí, že jeho zneužívání je v pořádku, který to cítí, že to je dobrý. Takže já mluvím hlavně za ně. Tak. Takže ještě nějaký dotaz. Já mám teda otázku na Jakuba a na Teresku. Vy jste spomínali, že máte do infostánku dost dobrovoľníkov, Jakub teda dokonca hovoril, že ich ako keby odmietate.
My na Slovensku, ale teda vo viacerých organizáciách asi môžem povedať, že máme trošku problém s dobrovoľníkmi aj do infostánkov. Čiže poprosiť o radu, ako to teda robíte, že ich máte dosť. My sme teďka zavedli takový nový systém, ktorý sme dřív nemieli. Je tady niekde Verča Chlupová, neviem, ona tady je. Ona sa nám stará o dobrovoľníky, máme na ne takový formulář, tam to niekto vyplní, ale sa s každým sejde sama, s každým tým človekem si pokecá a hnedka si ho chytne. A si myslím, že díky tomu teďka těch dobrovolníků máme víc, no. To zkuste to, ten můj názor, nevím. Může to být tím, že jsem z Brna, je tady milion lidí, je to studentské město, nevím, fakt. Já mám pocit, že možná chviličku počkejte, že to tady bylo jako úplně stejný dva roky zpátky. Že to, určitě jako, no. Jo, že jenom jako počkat, ono se to pomaličku nabalí. A pak ještě Jakub, on neprozradil, že oni jim jako taky dělají zábavný večery, že ještě. Že je dobrý aj ty lidi, kdyby, ne, nechci říkat, stýkat se s nima, udělat občas nějakou party, zblížit se s nima, jo, že ty, spousta lidí se stydí, oni mají problém se do něčeho zapojit, já jsem to měl taky takhle. Takže, tak no. No a my to tak řešíme na to, že těch aktivistů je prostě opravdu jako hodně, takže jako nepotřebujeme nějak jako moc se snažit, ale co jako dobře funguje, jsou třeba facebookové skupiny, že prostě uděláme nějakou promo, jakože máme tady tuhle akci, přidejte se. A tak jako pro lidi je snadný se kliknout na tu skupinu, takže to hodně lidí udělá. A pak, když už tam ty skupiny jsou, tak je mnohem snažší je oslovovat, že prostě můžete jmenovitě prostě si říct, řeknete, oslovíte všechny, co začne na A, tak prostě tam vypíšete. Mohli byste třeba za měsíc jít na stánek a budete překvapení, kolik lidí jakoby na tohle kejvne, i kdyby třeba sami od sebe se nepřihlásili. Takže to je takový jakoby dvoustupňový systém, který nám funguje. Já třeba ještě k tomu Facebooku, u toho doznívám problém, kde jsme jednu dobu dost zamrzli, že vlastně a i když máš nějakou skupinu, tak ten Facebook ty příspěvky nezobrazuje všem, takže to je podle mě spíš takový problémový, no, že my jsme tam třeba měli 500 lidí a napsali jsme něco, no máme, a ty lidi vůbec nereagují. Tak pak jsme to začali řešit jinak. No. Nemyslím si, že ten Facebook je úplně jako kdyby šťastná platforma na to dobrovolnictví. Teda dodala, že to je pravda a čím je víc lidí ve skupině, tím je míň akceschopná. Takže co je třeba dělat, když už tohleto člověk dělá každý třeba čtvrt roku dělat takovou čistku, jakože prostě kdo zeptat se jich, jako chcete se opravdu zapojit nebo nechcete a prostě dát jenom nějakou přechodnou dobu a když se nezapojí, tak prostě zase se s nima rozloučit. No. Protože fakt, jako, když je tam moc, tak pak už se nezapojuje nikdo. Tak ještě máme tak 10 minut, kdybyste chtěli, ať pak neodchytáváte svého aktivistu na chodbě. Zeptejte se teď. Tak pokud už není dotaz, tak já určitě moc poděkuju dětskám, že dojeli i nemocný a tak. Tak jo, děkuju moc a končíme. Mějte se krásně.